žáci, ať už naši současní nebo bývalí, kterých tady také vidím spoustu. Je mi opravdu ctí a jsem velice dojata, že vás můžu po dvouleté pauze přivítat na plese základní školy Miroslav, i když takto netradičním termínu, protože únorový termín nám nedovolila covidová epidemie, takže my jsme tomu pracovně neříkali letos polonéza, ale majonéza. Takže mě nezbývá, než vám popřát krásný, příjemný večer, abyste si ho užili. Našim žákům přeji, ať se jim jejich velký večer také vydaří. Děkuji paní učitelkám, které to nacvičili. A jenom ještě než začneme, prosím hosty, aby uvolnili taneční parket. Úplně celý, paní učitelky. Prosíme, protože žáku je opravdu hodně. Takže přeji příjemnou zábavu.
Sometimes I'm beaten, sometimes I'm broke, cause sometimes this shit is nothing but smoke. Is there a sleep? Is there a hope? And when they get there, I'm losing it. Tell me how to breathe in this world. Tell me how to breathe in the fear of your world. Tell me how, cause I believe in something. I believe in us. Dnes večer vás svým tancem potěšili tyto páry. Eliška Plekáčová a Daniel Hlávka. Adriana Uhryková a Štěpán Čudan.
Kateřina Bezděková a Tomáš Bartuně. Kateřina Kramářová a Lukáš Reberník. Nikol Papoušková a Matěj Horák. Štěpán Kanečková a Petr Lajtmančík. Valentína Kinclová a Dominika Rady. Veronika Šajnerová a Marek Pokorný. Hana Dovalovská a Vojtěch Bartoně. Věra Počarovská a Ondřej Vlček. Markéta Janderová a Sebastian Baláš. Agáta Kebrlová a Patrik Stix. Klára Rybarová a Rostislav Venota. Miluše Ludlová a David Molnár. Stella Filipová a Daniel Jiříkovský. Tereza Vařáková a Michal Tesař. Johana Sterziková a Milan Poletil. Vendula Rohlíková a Jan Kudláče. Anna Jarolínková a Petr Kurba. Barbora Opřísalová a Lukáš Prát. Laura Dabrovková a David Sobotka. Emma Málková a David Perlička. Marta Příhodová a Jan Boudný. Sára Lavičková a Adam Dubrava. Aneta Pešáková a Jiří Dubrava. A konečně Eliška Karlová a Lukáš Přepela. Všem velmi děkujeme.
jste nám pomohli zrealizovat tuto polonézu. A vám, vážení hosté, přejeme příjemnou zábavu.